Z novinky, která začala pronikat jednotlivými pramínky do místností chirurgického pavilonu, je ve chvilce povodeň. Heidrich! Máme tu Heidricha! Neví se proč, neví se v prvních okamžicích nic, jen to, že ho mají v práci na ambulanci. Sestry běhají z pokoje do pokoje, jako poplašené slepice. Heidrich, Heidrich! Jak už v historii atentátu pomalu zvykem, i tady se pochybná čest být prvním, kdo měl v rukou pacienta s takovou pověstí, přisuzuje hned třem českým lékařům najednou. Každý z nich svou účast popisuje trochu jinak. Doktor Jarolímek konstatoval při prvním ohledání v bederní krajině asi 4 cm od páteře vlevo tržnou ránu nepravidelných okrajů, z níž ještě vytékalo trochu krve. Naproti tomu doktor Slanina. Heidrich v šoku, rána velikosti dětské pěsti, z ní množství krve. Heidrich nadutý, arrogantní. Doktora Schneidera dokonce v Německu ocitovali. Obdivoval Heidrichovu sílu vůle, energii, klid, přímost a podal o tom později zprávu. Vzal jsem pinzetu a několik tamponů a vyšetřoval původ zranění v zádech. Heidrich se nepohnul, neškubl ani brvou, přestože musel mít velké bolesti. Nechme jim, ať si to rozříkají mezi sebou. V jednom by se mohli shodovat. Die geben sie mir her. Aktovku chtěl mít při tom uzdi. Pořád na očích. Komplexně vyšetřovat protektora připadlo ovšem primáři kliniky německému profesoru Dickovi. Poplašená sestra ho na operačním sále vytrhla od přípravy k nějaké běžné operaci. Nechal všeho a tak, jak byl, běžel na ambulanci. Menší, hubený, s rouškou na obličeji a s bílou čepicí. Trochu rozčilený zvědomí, koho má před sebou, po nacistickém pozdravu přistoupil k vyšetření. Z rány asi 8 cm hluboké vytáhl primář chuchvaličky nečistot z vycpávky proraženého opěradla. Zaprvé bylo potřeba zjistit stav páteře. Vyzkoušel reflexy nohou. V pořádku. Druhá na řadě byla ledvina. Vycévkování prokázalo, že i tady měl protektor štěstí. Zbýval rentgen. Doktor Středa, rentgenolog kliniky, mohl jen potvrdit dojem těch, kteří viděli svlečeného Heidricha před ním. I tady se oběť atentátníkovy bomby snažila o mužný postoj. Odmítl pomoc, sám si došel k přístroji. Z profilu připadal lékaři jako střecha. Od plochého hrudníku uhýbala kontura trupu šikmo narůstajícímu břichu. Kromě přeražení 11. žebra, třísek dřeva a nečistot v ráně, zjistilo oko rentgenu i menší kovový předmět uvízlý ve slezině. Doktor Dick přestal zkoumat dodaný nález. Herr Protektor, obávám se, že zranění je vážné, je nezbytná operace. Heidrich zostražitěl. Znovu si uvědomil svou situaci. Už půl hodiny je v rukou Čechů. Tenhle německý doktorek už od prvního spatření mu nebyl sympatický. Pak chci operatéra z Berlína. Nelze ztrácet čas, je tu nebezpečí infekce. Zavolejte tedy německého profesora. Dick se stínem dotčenosti v hlase se odvážil. Já jsem německý profesor. Odpověděl mu Heidrichův chladný požadavek. Ještě někoho ke konzultaci. Malému primáři zbylo jen vyhovět. Dám zavolat profesora Holbauma z fakultní nemocnice. K dotčenosti se přidalo i zklamání. Věřil si, ale Holbaumovi bude muset ustoupit. Ušla mu tak možnost operovat významnou osobnost. Něco na něho přece jen vybilo. První vyšetřovací operace zad. V souvislosti s Heidrichovým zraněním se vytvořily dvě legendy. První houževnatě udržovaná ostřepině bomby. Nikdo z jejich rozšiřovatelů nevěděl, že bomba nebyla kovová. Nebyly proto ani střepiny. Se značným zpožděním dlouho po válce se vyskytl český lékař, který na pokračování v novinách vyprávěl o průběhu operace, sledované zpovzdálí, prý od stěny operačního sálu. Údajně viděl, jak Dick vytahuje z Heidrichova hrudníku jednotlivé střepiny, asi centimetr velké, které s kovovým cvrknutím dopadaly do misky. Další šťavnaté podrobnosti značně pochroumaly jeho věrohodnost. Punc pravdivosti má naopak svědectví jiného lékaře. A to podrazilo nohy té druhé legendě o operaci profesora Holbauma. Když to o vychovatelny bouchlo,
dolehla ozvěna rány až sem, na Bulovku. První dojem, že to byl výbuch karburátoru nějakého auta, vyvrátila zpráva, že k ním přivezli Heidricha. Lékařská etika přikazuje pečovat o raněného, i kdyby to byl vrah. Co si přitom o dotyčném lékař myslí, je jeho věc. V éře nacistické ochrany ovšem jen velmi soukromá a jen mezi svými. Několik mladých chirurgů se sešlo v pokoji lékařů. Našla se i troška vína, právě na skromné připití na zdraví. Ne pana protektora, ale na toho, kdo to udělal. Heidrich dostal, co mu dávno patřilo. Za necelou hodinu od výbuchu vpadl do jejich debatního kroužku hlas z amplionu. Doktor Honěk nasál, doktor Honěk okamžitě nasál. Postižený mladý anesteziolog se udiveně zvedal, obklopen stejně udivenými pohledy kolegů. Nezáviděli mu, ale všechno, čím ho mohli povzbudit, byla troška kolegiální bodrosti. A radili mu, jak by měl s Heidrichem zatočit. U vchodu do sálu vzal český profesor Grus mladého kolegu za loket. Nebojte se toho, berte to jako obyčejný případ. Doktor Honěk se nebál. Ve své věci se vyznal, báli se spíš Němci. Přístroj používaný na Bulovce se trochu lišil od jiných. Předehřívaná směs éteru a chloroformu se zaváděla trubicí do masky. Žádný markantní rozdíl, ale opatrní Němci se rádi vzdali té cti i odpovědnosti ve prospěch Čecha. Hlouček lékařů a sester obklopoval stůl, na němž ležela dlouhá postava, kromě břišní krajiny zakrytá rouškou. Ležel na zádech, díru v nich po první operaci doktor Dick už zašil. Okolo hlav přítomných se vznášelo nepřiznané napětí. Vnesl ho sem profesor Holbaum. Telefonická výzva ho vzrušila. Pacientova důležitost ho zneklidnila natolik, že ve spěchu zapomněl na svém pracovišti brýle. Přivezli mu je okamžitě, ale operace se o 15 minut zpozdila. Klidu mu to nepřidalo. Doktor Honěk si počínal jako obyčejně. Připravil směs, než nasadil operovanému masku, položil mu paušální otázku o stavu jeho chrupu. Navykle na české klinice česky. Pacient nereagoval. Narkotizér pustil směs do masky a Heidrich, bez počítání, odevzdaný do vůle osudu i německých lékařů, začal usínat. V časové mezeře se profesor Holbaum uklidňoval širokým rozkladem, jak si bude při operaci počínat. Dick, který mu asistoval, taktně mlčel. Anesteziolog se usmíval pod vousy. Věřil by spíš Dickovi, toho znal. Když Heidrich usnul, vzal Holbaum podávaný skalpel a víc okázale než jistotou provedl na břiše střední řez. Nůž pronikl kůží a nezanedbatelnou vrstvou podkožního tuku. Pak otevřel břišní dutinu. Až sem Holbaumovo sebevědomí vydrželo. Pak začala operatérova sebejistota mizet. Asistující Dick překvapeně zdvihl obočí. Spozoroval známky chvění na profesorově obličeji. Na čele vystoupily první kapky potu. Dick zasáhl, když se Holbaumovy ruce začaly třást. Necítíte se dobře, pane profesore? Holbaum nezapíral. S viditelnou úlevou přikývl. Ustoupil, požádal malého primáře. Vzal byste to za mne, pane kolego? Vyměnili si úlohy. Profesor se postavil na místo asistenta. Primář Dick potlačil zadosti učinění. S klidem a schopně se ujal díla. Provedl i příčný řez. Rozšířil ránu, aby si uvolnil přístup k zasažené slezině. Odsál vzduch z hrudníku. Tím se plíce vytáhly. Potvrdil si protržení bránice. I ten kovový předmět uvízlý ve slezině. V tichu rušeném jen šelesty rukou instrumentářky a tlumenými pokyny operujícího i chrčením pacienta operace zdárně pokračovala. Český narkotizér s uznáním sledoval hebitost Dickových rukou. Pak v jeho prstech zahledl to, co Heidricha přivedlo k ním. Žádná střepina, malý kovový předmět z vící 5 koruny, po očištění lesklý, kousek plechu z karosérie. Vynětím sleziny, kterou dali do formalínu, hlavní část operace skončila. Po zakončujících pracích Heidrich, zašitý, stále v narkotickém spánku, byl převezen do Dickova ředitelského pokoje, narychlo přeměněného na nemocniční. To už se Bulovka hýbala jako rozdrážděné mraveniště. Všude kmitali SS. Narychlo se zřizovala přímá telefonní linka do Berlína. Pacienty z horních pater vyháněli z pokojů. Nepohyblivé odnášeli na nosítkách. Teď, když už bylo pozdě,
se osoba říšského protektora dostala do naprosté izolace od českých rukou. Ještě před chvílí tu na chodbě před sálem postávala zkroušeně delegace protektorátní vlády, zachmuřeně se tvářící postavy v německých uniformách. Rozklepaný Hácha se pokoušel kondolovat K.H. Frankovi. Doktor Dick si z netajenou hrdostí oddychl. Věděl, že odvedl dobrou práci. Přehlíživý pan protektor by to měl za pár dní uznat. Je tu značná naděje na uzdravení. Možnost infekce věcmi zanesenými do rány z polštářování opěradla sice vyloučit nelze, ale primář věřil, že z toho peritonitis nebude. Také doktor Honěk si šel klidně odbít zápis v operační knize. S formou si hlavu nelámal a do knihy zapsal. Heidrich, vulnus sclopetarium abdominis. Pak se odebral ukojit zvědavost kolegů. Vrhli se na něho, jen překročil práh. Pokrčil rameny. Na umření to není. Museli to přijmout jako lékaři. Ale tajné zklamání si osladili kamarádským žertem. To si nemysli. Když přežije, tak to schytáš.